Dramatické utkání, hezké utkání, myslím si, že celou dobu jsme byli aktivnějším týmem, nicméně Kometa vyhrála. Pro nás to nekončí a zítra je nový den a jsem přesvědčený o tom, že pokud podáme stejný výkon, že vyhrajeme a vrátíme sérii do Plzně. Souhlasím s tím, že to bylo velice, velice kvalitní utkání s obou stran. Ten zápas byl těžký, ale v playoff takový zápasy jsou. My jsme byli trpělivější, počkali jsme si na šanci a dostali jsme se do vedení 2-1 ve třetí třetině. Tam nás samozřejmě mrzí to rychlé vyrovnání, ale charakter mužstva, vynikající diváci nás dohnali k parádní akci Martina Jarata, který zápas rozhodl a my jsme samozřejmě rádi za třetí vítězství v sérii.